dnešní epizodě uvidíte Maxi Psafíka, krokodýla, nebo třeba... Ale to jako děláš často, že na začátku vyspoileruješ celý obsah. Ale to nejsou spoilery. Když jsem třeba dělal v rádiu, tak jsme vždycky na začátku každý hodiny museli říct, na co se má posluchač těšit. No jo, já zapomněl, teď ty jsi vlastně dělal v tom rádiu, tak to musíš být chytrý. Ale já nejsem chytrý, to se prostě tak běžně dělá. Půlka z té věty je pravda. Hele, je snad obsah v knížce spoiler? Moderní knížky už obsahy nemají, jenom rejstříky, všim sis? Tak to se na to kouknu. Náhodou tady pár moderních knížek mám. OK, rejstřík. Dobře, tak to je jedna. Rejstřík. Rejstřík. Poděkování. Není zač. Ahoj, zdraví vás Černodan ze Svidíry v Chebu. Dneska máme úterý 13. března 2018. Toto letí. Za chvíli budou Velikonoce. Svátek má Růžena a Róza. Tady je můžete vidět na obrázku. A znám Růženu. Budete se divit. Znám Růženu. A byl to, nebo je to, růžovej medvěd Aji z Maxi psa Fíka. Jestli znáte tu druhou sérii divoké sny Maxi psa Fíka, tak Ajin růžovej medvěd se jmenoval Růžena a byl na to své jméno patřičně hrdý, takže to jsme měli takový kulturní exkurs. No a o víkendu jsem byl na festivalu Jeden svět v Praze a viděl jsem tam jeden film. Festival Jeden svět je takový celorepublikový festival dokumentárních filmů. A můžete tam vidět fakt někdy hrozně zajímavý snímky, což se mě přihodilo. Viděl jsem tam opravdu luxusní film The Last Animals, čili Poslední z druhů se to v češtině jmenovalo. Pak tam byla i debata s autorkou toho filmu, Kate Brooksovou. Ten film točila 3 roky a je to film o nosorožcích a o slonech, ale asi jako určitě nečekejte, že by to byl nějaký dokument přírodovědnej z National Geographicu. Je to bohužel víc o lidech, než o slonech a o nosorožcích a hlavně o tom, jak lidská stupidita prostě likviduje tyhle ty úžasný zvířata. Ale já o tom budu mluvit asi nejspíš zítra, protože k tomu chci takovou pěknou jaksi rekvizitku nosorožce. A včera jsem ho scháněl po celém Chebu, nebo ne po celém Chebu, ale po takových těch hračkářstvích a tak. No a nosorožci, koukám, vymírají i v hračkářstvích, protože já jsem žádnýho nosorožce nenašel. Ani z té drahé série těch figurek, jestli to znáte, vždycky přijdete do hračkářství a máte tam krabici čínských výlisků, zvířátek. Ty jsou docela levný a v poslední době nejsou zase tak špatný. No a pak tam máte ty předražené figurky, který prostě malinká figurka stojí 100 a nějaká větší stojí třeba 5 kg. Ale našel jsem tam krásného krokodýla v jednom hračkářství. To jsem neodolal, tohle jsem musel koupit, protože já mám pocit, že tenhle model je zrovna jeden z těch dražších. A oni asi jak to tam prodávali, tak to nevěděli, tak ho dali za nějakou fakt jako docela OK cenu. Protože je nádherný. Tenhle krokodýl je krásný a toho jsem si musel koupit. No. Takže o nosorožcích potom. Určitě se ale na ten dokument mrkněte, protože je strašně dobrý. Je hrozně silný a byly tam momenty, kdy se mi fakt zastavil dech a po tom dokumentu jako festival Jeden svět je prostě festival, kde je fakt dobrý vybrat si jenom pár těch filmů a na ně zajít a nesnažit se stihnout všechno, protože každý ten film, mám pocit, nebo spousta těch filmů je tak silný, jsou daleko silnější než nějaký filmy v multikinech nebo tak, nebo prostě co se dostává do běžné distribuce, protože mám pocit, že každý film, co tam mají, člověk musí trochu rozdejchávat. No, taky
taky, co jsem to chtěl. Jo, teďka pracuju na Magionu. Poslali mi mustry, protože, to jsem vám možná ještě neříkal, budu kreslit návrhy kulis pro divadelní představení, který vychází z Terryho Pratchetta, bude to v Ostravě, takže to se, na to se docela těším, to vám pak ukážu, takže tam budou samý želvy a sloni, to se taky hodí. No a uděláme listárnu, tu už jsem dlouho nedělal listárnu. Tak, putování s dinosaury, Tomáš Drábek. Tady jsem si povídal s Tomášem Drábkem. Putování, minule jsme měli takový to o těch dinosaurech, jak ty tyranosauři neřvou a tak. Putování s dinosaury byla tenkrát pecka, píše Tomáš. Stejný tým, který animoval dinosaury, pak ještě dělal na celkem slušné adaptaci Ztraceného světa s Bobem Hoskinsem v roli profesora Challengera. No, ano, já jsem tu televizní adaptaci viděl s Bobem Hoskinsem a co se týče adaptací Ztraceného světa, jako filmových, nebo televizních, nebo seriálových, tak mám pocit, že do jedný jsou špatný. Jsou strašně špatný. Včetně týhle z té adaptace s Bobem Hoskinsem. Někdy se na to třeba podívejte, jestli chcete, ale je to opravdu na tom znát, že je to putování s dinosaury a hodně mi tam asi dost vadí, že ty dinosaury jsou moderní. Že tam jsou moderní paleontologické poznatky, jako v té době moderní. Protože to si myslím jako hrozně ubírá na atmosféře toho románu nebo vlastně toho díla. Protože podle mě tam patří takový ty starý rekonstrukce. Ono vůbec, když si ten román Ztracený svět přečtete, tak často tam jsou neuvěřitelné obludy. A no a je to tady, no. Nikarin říkal, že v každém čmárníku si musím smrknout. Vašek Šlajk zase, že v každém čmárníku mlaskám. Tak možná mají pravdu. No a zkrátka ta atmosféra, ty džungle a toho všeho, tak to je strašně tam podpořený právě díky těm starým představám těch dinosaurů. No nic, takže to bychom měli tohlensto. Mimochodem svého času jsem taky dlouho scháněl v antikvariátech Ztracený svět, až jsem sehnal vydání z roku 1925, které u nás vyšlo s fotografiemi z tehdy horké filmové novinky. Ano. Myslím si, že ten film z roku 1925 je zdaleka asi nejlepší adaptací, i když je to tak hrozný shit. Jo, prostě nechápu, proč tam musí dávat milostný trojúhelník. No, co tu máme dál? Natoč Draw My Life. Aha, píše to, nepřečtu to. Draw My Life. No, já jsem na to odpovídal. Až budu mít 500 sledů, takže se snažte, tak asi udělám Draw My Life. Já jsem se na to koukal, jak to vypadá na ostatních stokách nebo kanálech youtuberů. Tyjo, youtuber, to zní. Youtuber, to zní, no. To zní nějak moc teenage cool, to se mi nelíbí. Zkusím vymyslet nějaký lepší slovo. Nejlíp nějaký slovo, co končí na tor. By to bylo jako predátor, terminátor, likvidátor, tor. Ragnarok. Takže youtubátor nebo jenom tubátor. Je, tubátor. No, takže až budu mít 500 sledů, to jsem ale hrabivej, tak asi udělám Draw My Life. No, musím to trochu promyslet. Protože ono to není jednoduchý, vůbec nevím, jak to pojmout. A navrhovala jsem třeba, když jsme se bavili s Navitas, tak jsem jí říkal, co kdybych udělal Draw My Life. To je jako, že člověk kreslí svoji životní epochu, kterou už má za sebou. Co kdybych udělal o svých jizvách, jak jsem k ním přišel. No a ona říkala, že asi moji sledi očekávají, že očekáváte. Spíš asi jako, jak jsem se dostal ke komiksu a tak, než jak jsem přišel ke svým jizvám. I když taky by to bylo zajímavý. Takový netradiční. No, takže jo, až budu mít 500 sledů, už nezbývá moc, tak nakreslím Draw My Life. Ono to přece jenom asi dá nějakou práci a já hlavně teď musím dělat divadelní kulisy a novej Magionák.
Jo, ještě jsem chtěl k těm sleďům. To je hrozně dobrý, že sleď je vlastně dobrá internetová ryba. Protože, a doufám, že možná přijdu i na nějaký, ale zatím mám sledě jako followery a zavináč. Zavináči se dělají ze sledů, který se naloží jenom, jsou syrový, naloží se do nějaký kyselýho nálevu a tam se z nich stanou zavináči. Takže ještě určitě najdeme nějaký sleďovitý stopy v internetu. Tak, a uděláme recenzi naslepo a já pak půjdu kreslit. Takže zavřu oči a jdu hrabat. Co já to vyndám, co já to vyndám. A už to mám, a už to mám, a už to mám. Prostě jsem jenom popad knížku. Že to držím vzhůru nohama, že jo? Vůbec nevím, co to je, počkat, jestli to poznám podle omaku. Já bych si to tipnul na zombie z Marvelu. Ne, jsou to skalpy. Aha, výborně, skalpy. Vynikající komiks, který dostal řadu ocenění. Playboy například píše: Aaronův talent pro dialogy je fantasticky doplňován Guerovou intenzivní kresbou. A je to fakt jako naprostý luxus a všem to doporučuju. Tahle knížka má jenom jednu jedinou nevýhodu a to, že jsem si ji ještě nečetl, takže já radši asi nebudu úplně tak jako chodit na slepo. Simonův kocour. Ten rozjezd musí být vždycky trochu takový. Hele, třetí díl. Když jsem, jo, to tam je vzhůru nohama. Když jsem poprvé viděl Simonova kocoura, ty animované věci, tak já jsem z toho byl nadšený. On je fakt hrozně dobrý, Simonův kocour. A asi nějakým způsobem funguje i v knížce. Jenom abyste byli v obraze, tak tam jsou takovýhle bezeslovný, jak to říct, komiksy nebo takový série, kreslený vtipy, nevím, je to obrázková knížka. A když to srovnám třeba s obrázkovými knížkami jako Asertivní prasátko nebo nevím, jak zabít králíčka, nebo co to tam je, 100 způsobů, jak zabít králíčka a tak dále, a tak dále. Tak tohle asi vychází docela dobře. Mně se hlavně líbí, jak je to nakreslený. Je vidět, že výtvarník Simon Toffield, to je divný jméno, že Simon Toffield umí kreslit a umí i animovat a má krásně odkoukaný ty pohyby těch kocourků. Je fakt šikovnej, no. Ale já asi dneska v téhle době, ono, tohle dílko je takový, že asi časem moc slunce, že moc neprojde časovým sítem, jo, protože ono je to čistě o tom, jak ten kocourek se roztomile kouká a do jakých nesnází se dostane a vlastně celý to dílo stojí na tom, jak ten Simon Toffield má okoukaný ty zvyklosti koček a ty pohyby koček a víc v tom není. Ono, když si vezmete už Garfield dost zestárnul, ale tam je to daný spíš tím, že samotný žánr komiksového stripu se někam vyvíjí. A je jasný, že když přijde taková pecka jako Red Meat, který redefinuje žánr, tak prostě Garfield jde na smetiště dějin. Ale ten Garfield, kromě toho, že měl ten Jim Davis, kromě toho, že měl okoukaný ty zvyklosti kočičí, nakonec i psí, tak současně tam dával nějaký přesah a to byly takový ty komentáře toho Garfielda a tak dále a tak dále. Když to tady vyloženě ten Simon Toffield těží čistě z těch blbinek, který kočky dělají, jo, jakože dělají nepořádek a tak dále, a tak dále. Ono to je roztomilý a Simon Cat pořád jaksi žije, ale podle mě je to díky tomu, že ho objevují pořád noví a noví diváci, jo, protože člověk se tím docela rychle nasytí, no. Je dobrý, ale myslím, že
na trhu najdete i lepší kočky. Tak. Takže to bychom měli k Simonovu kocouru. Vlastně ta knížka jaksi je rámovaná nějakým příběhem a to je, myslím, tuším, že o tom, že ano, ano, že ten hlavní hrdina, no to hodně připomíná Garfielda, hlavní hrdina na začátku najde koťátko v krabici a ten jeho kocour si na to prostě musí zvykat, že jo, že tam najednou není sám, takže jako je tam jakože příběh, ale spíš slouží jenom jako sokl, nebo jak to říct, pro různý jakový ty roztomilý eskapády a nakonec se určitě zkamarádí, že jo, takhle vždycky končí tyhle ty klišátka, jo, jasně. No, jež, teď jsem vám to vyspoileroval. Dobrý čas. Asi se s tím tak budete muset vyrovnat. Tak jo, mějte se hezky. Jestli dneska se ženu nosorožce, tak zítra udělám takový povídání o tom hrozně zajímavém filmu, ale spíš než o tom filmu, to asi bude celkově o tom problému a myslím si, že to bude fajn. Což jako si myslet můžu, ale třeba to nakonec fajn nebude, nevím, ale chci o tom nějak asi popovídat. A do příště vymyslím nějaké rozloučení a honem rychle to utnu, protože jinak bych se rozloučil strašně dlouho.